Konnichiwa, hi a nazdar, já jsem Lord Rohlík a vítám vás u dalšího informačního videa, kde se dozvíte výsledky ankety o tom, co se bude na mém kanále dále dít. Výsledky mě totiž velmi překvapily a to myslím smrtelně vážně. Přes 64% zúčastněných se vyslovilo proto, aby byl můj kanál pouze o Star Wars, aby tam byly pouze Star Warsácké let's play, holokrony a další obsah týkající se pouze hvězdných válek. Přes 13% z vás hlasovalo pro rozumný kompromis mezi jinými světy a světem hvězdných válek. 10,6% z vás se rozhodlo mi napsat nějaký návrh, co bych měl natáčet. A tak tam padaly návrhy jako GTA Online, Battlefield, World of Tanks, LEGO hry a podobně. Pro ty z vás, kteří chtěli, abych natáčel LEGO hry, mám potěšující zprávu, protože již tento pátek začne moje série z LEGO Star Wars The Force Awakens. A vycházet bude 2 dny v týdnu, v pátek a v neděli. Shodný počet 13 hlasů neboli 5,8% získali možnosti, je mi to jedno a o Star Wars už nechci nic slyšet. Z výsledku jasně plyne, že máte obrovský zájem o Star Warsácký obsah a já se tím budu samozřejmě řídit. Můžete se tak těšit na další díly Rohlíkova holokronu, let's play na různé Star Warsácké hry a podobně. Na druhou stranu livestreamy zůstanou takové, jaké jsou. To znamená plné různých i Star Warsáckých her. Závěrem bych chtěl poděkovat všem, kteří se zúčastnili téhle ankety, protože bez vás bych nevěděl, jakým směrem dál pokračovat. Takže ještě jednou velmi vám z celého srdce děkuji. A to je ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně, skládejte básně a nechť vás provází síla. Dodatek. Demokraticky jste si zvolili, že na mém kanále budou pouze Star Warsácká videa, nicméně omluvte mne předem za to, že občas tam dám i něco jiného. A to vždycky, když se nárazově objeví něco, co mě zajímá nebo co mám rád, takže například nějaký reakce na trailer, na nějaký film, co jsem byl v kině a podobně. Budou to vždycky jenom náhodný videa navrch, nebude to nic na úkor hvězdných válek nebo podobně. Takže doufám, že vám tyhle vsuvky nebudou vůbec vadit. Pokud ano, vyjádřete se v komentářích pod videem.